Čau bohemáci, hlásím se vám téměř po měsíci z Dělíčku, jak jistě víte. U nedělního zápasu už budeme s novým trenérem, Luďkem Klusáčkem. Koš tady byl trenérem chvilku toho roku 2014, tak si úplně vybavuju, jaký pod ním byly tréninky. Ale ta sezona dopadla dobře, takže asi trénoval dobře. A co se týče teď tréninku, tak jsou spíš takový taktický, aby jsme si prostě ujasnili a co kde, jak se máme pohybovat, důležitý mluvení a spíš takový ty základní věci teď děláme. Tak zatím je to dobrý, přijel jsem po reprezentaci, takže zatím to jsou jenom dva dny. Je to změna a uvidíme, kam to povede. Já doufám, že to bude jenom lepší a lepší. V neděli k nám dorazí Opava, která 10x řadě nevyhrála a je na posledním místě ligové tabulky. Tak určitě to je důležitý zápas pro nás. Hráme doma, budeme chtít uhrát 3 body, ale samozřejmě každá série někdy končí a my se na to nemůžeme ohlížet, že Opava 10x vyhrála. Ten zápas byl nesmírně těžký a doufám, že ho zvládneme a 3 body dostanou do Jíčku. No, pro nás je to taky hrozně důležité utkání, protože jsme taky dlouho nevyhráli, teď se tady udály změny a myslím si, že celý tady té atmosféře u nás v kabině i v celý Bohemce by tomu hrozně pomohlo, kdyby jsme doma vyhráli. Doma nám to jde, takže by bylo super, kdyby jsme tam udrželi 3 body. Od konce prázdnin jsme nevyhráli, dokonce jsme vypadli v poháru a ke změnám došlo i na trenérské pozici. Tak se ptáme hráčů, jak se cítí po psychické stránce. Tak já možná můžu za sebe říct, že jsem si od toho možná malinko odpočinul tím, že jsem jel na tu repre. Takže já myslím si, že i kluci tady jsem slyšel, že byli na motokárách, že byl nějaký team building. Takže doufám, že se to zlepšilo a že do těch zápasů půjdeme sebevědomě a ukážeme, že to prostě bylo špatně, tady ty 2 prohry a Opavu porazíme a určitě se ta nálada zvedne jak v kabině, tak u fanoušku, tak v celém vedení Bohemky. Přijďte všichni v neděli na 15:30 podpořit nové trenéry a především náš tým. Těšíme se na vás.